Krymu, protože to byla celá specifická situace na Ukrajině, kdy tedy došlo na revoluci ke svržení tehdejšího prezidenta, tehdejšího vedení země a ukázalo se, že nastala tedy ruská agrese, obsazení Krymu, útok na Donbas a najednou se ukázalo, že Ukrajina nemá vlastně bojeschopnou armádu, že není schopna vzdorovat jak separatistů na východě, tak tedy ruské agresi a začaly vznikat opravdu jako ve velkém takzvané dobrovolnické prapory. A jedním z nich byl právě pluk Azov, který je významný tím, že vznikl právě v tom pri Azově, při Azovském moři ve městě Berďansk. A myslím si, že mezi těmi ostatními dobrovolnickými uskupeními zaujímal významné místo právě tedy úspěchy už v roce 2014, protože už tehdy se jim podařilo právě o tom vytlačit separatisty, kteří částečně na několik dní